ten typek tady má jako docela divný postavení těch včel, no. Něco mi tam připomíná, ale asi už jim skoro víte. Čau, a zpátky u Juraška má 5 a dnes jsem stejný, já Juraška má 5 a musím vám šíleně moc poděkovat za to, co teďka v této době děláte, a to je ten šílený, úplně neskutečný nárůst subu a zhlédnutí tady u tady vydyselé minihry, a já jsem šíleně rád, že se vám to líbí, protože u toho prvního dílu je již 1800 zhlédnutí, takže tady toto video je moje druhý nejsledovanější video. Jakoby je to druhý video za první díl z Out 2, který taky měl docela úspěch, ale ne tak ani tak velký jak tady toto, a toto je moje nejúspěšnější série. A jak jsem říkal, a taky to dodal, že jakmile dosáhneme 200 subů, tak taká, nebo co nejdřív budu točit video, jak koupím Diamond Egg, Robuxy na to mám, všechno, takže prostě jenom si to koupím. Akorát ten typek tady má jako docela divný postavení těch včel, no, něco mi tam připomíná, ale asi už jim skoro víte. A dneska, jak vidíte, tam mám peníze na to, aby jsme si tady mohli koupit další včelu. A to znamená, že budeme mít konečně 20 včel. Akorát jsem si vypítal všechny Royal Jelly, aby tady takhle mohl ty včely si ještě změnit. A už dáme si ho takhle hezky sem. Padl nám sice BSB, ale tak můžeme si ho změnit, třeba budeme mít štěstí a cool by. Tak jo, docela jde. Není to jako nic extra, ale jde to. Takže už jsme dneska konečně dosáhli hranice 20 včel. A to na začátku je dvojka, takže taky bych byl rád, kdyby byla dvojka na začátku, prostě čísla s našima odběrateli. Mám takovýhle quest, který asi ještě dneska nedokončíme, protože ještě mi tady do toho docela dost chybí. A pak bych chtěl Asterna natěžit 100 000 aspoň z toho mushroomu, když ne z mushroomu, ze strawberry. Akorát jsem tady nějak nespavl spider, což je nějaký divný, zkusíme jít tady takhle a co se tam mít, jestli tady spavne. What? Něco se spiderem, jak se tady asi nechce spavnout, nebo já nevím. Spider to nějak není, perušky. Aha. OK, máme tady docela jakože dost zabugovaný ty moby. Nevím, čím to je, ale nejdou po nás. Takže jako nestěžuju si, chtěl jsem sice udělat tady ten quest, a tak to nevadí. A tadyhle ten díl fakt bude jen takový kratší, bude mít tak 10 minut si myslím, chtěl bych to dát kolem těch 10 minut. A taky bude strašně moc dát, když dáte like, protože tam toho prvního videa z této hry je už něco přes, je tam už něco myslím jako přes 1800 zhlédnutí a blíží se to k 2000, což je naprosto neskutečný. A jsem šíleně rád, že se vám takto ta série líbí. Akorát tak jsem měl strašně pokles v FPS, nevím čím to bylo. A takže já tady hodím timelapsík a natěším tady těch 100 000 tady. A zase vám, až to budu mít. Akorát jak se mi s tou hrou něco stalo, že mi to nějak spadlo úplně, nevím proč. A jako už je to dobrý, že už jsem tady končil spavnout tím mobové. Tak nevím čím to bylo, ale všiml jsem si tady, že zase Polar Bear je tady, místo toho, aby bylo nahoře. A my můžeme jít zase těžit. A jakmile to zase budu mít, tak se vám ozvu. We'll be right back.
Už máme zase plný backpack, takže už takhle rovnou můžeme si to jít, udělat ten medík z toho. A ještě nám tady chybí 11 000, takže já si tady udělám med a pak ještě půjdu těžit chvilku. Tak a zase si tady jako vždycky hodíme nějaký timelapsík a možná se vám až to budu mít. Tak a už máme udělaný ten medík, takže ještě takhle hezky půjdeme tady takhle a dotěžíme ještě těch 11 000 strawberry a už budeme mít konečně tavou tady ten úkol u toho polorbíra a jsem si koupil tu ten pavouk a to je nějaký pleb. Aha, já jsem se tak že má furt tu opatu, ale on má ten vysavač. Tak a já jdu zase těžit a ozvu se vám, až to budu mít. Tak už to mám, takže já rovnou jdu tady za panem polerbírem, tady je sice dole, takže mi zase quest budu muset dát zeď, no. Jako to fakt jako, na tím medvědy jsem dá spolehnout vůbec. Když jsem někam skokočil dolů a prostě nedá se na ně vůbec spolehnout a ne, Werewolfe nech mě prosím. No toho Werewolfe můžu zabít, když jdu kolem něho, tak ale nemůžeš. A nemůže, oh, ne. A nemůžeš. A nemůžeš. A nechoď pryč. Protože nemůžeš. Tak. A jedet. A můžeme jít za polorbírem a můžeme to hezky pěkně ukončit. Hop. Hop, říkám. Tak nic. Tady si popovídáme tady s panem sněhem, nebo co to je, dobře. Pane sníh, jenom takhle odkliká, tak. Sezme nějaký money. A tak odkliká, tak. Tady máme pak další quest. Tak uiii. Už dojde třeba takhle sem. A doufám, že se vám líbilo to video, se mi trochu líbilo. Tak jak říkám, budu strašně moc rád, když máte odběr, aby jsme už konečně dostali tyhle 200 odběratelů. Jste fakt super a jsem strašně rád, že se vám ta série líbí. Taky se můžete podívat i na ostatní videa, pokud jste ještě neviděli. A taky se můžete podívat na minulý video, ve kterém jsem ukazoval všechny jakože pozice. Royal Jelly, ten na té mapě, Royal Jelly jsou tady ty medy, nebo já nevím, jak to mám říkat, po celé mapě, kde jsou prostě schovány.
A to je pro dnešek už opravdu vše. A čus!